Zdravím a vítám vás u herního videa na Let's Craftu, můj Nick Gamels a tohle ne je hra Super Dimensional, nebo tak nějak. Každopádně je to zase free hra, vidíte, že to zase 2D plošinovka, což samozřejmě nikdy není na škodu, co jsem hrál zatím všechny 2D plošinovky, tak měly jakýsi potenciál. Tohle je další z nich, mělo by se jednat o jakési, jestli jsem dobře pochopil, otevírání různých dimenzí a tím posouvání. Předpokládám tady to kuličkou. Jo? Počkat, co? Tak to je hodně zajímavé. Tak to je hodně zajímavé. Každopádně, jo, řekl jsem, že to je free hra, říkal. Odkaz bude zase v popisku videa. A jestli můžete sami stáhnout. Wow. A tak tohle je hodně dobrý. Já v podstatě ani neklikám. Oni říkali, nebo že to jsem, že v podstatě nahrání téhle hry nepotřebujete klávesnicu. Je to tak. V podstatě jediný, co dělám, tak hýbu myší. Ale to je parádní. Jump or swim. Haha, to je dobrý. Páni, ale tak tohle se mi hodně líbí. To je opravdu originální, tohle jsem ještě se v žádné hře neviděl. Ne v takové míře, tedy aspoň, aby to ovládal celou hru. Can this illusion kill you? Nechci, aby mě zabili tyhle ty iluze. Jaký iluze? Oh, předpokládám, že ty kostky, jo, můžou. Dobře, tak to jsme si ozkoušeli. Dobrá, takže budu muset otevřít nějak šikovně ten portál. Co to dělá docela blbě, se to nezdá, ale jo, výborný. No přece jenom, jak se to posouvá, to okno, samozřejmě, a nevím, jestli už jste si to všimli, a já v podstatě akorát. Počkat, ale co tady? Wow! Počkej, takže já tě budu muset. Počkej, to se dělá strašně blbě se to dělá. Může to ještě otáčet ty portály, jo, co to sakra je, to je úplně úžasný. Pojď mi, hop. Já v podstatě akorát jakoby dám stín z toho portálu. Aby se to tak, ono to tak vypadá, že v podstatě vždycky je nějaký jakoby, nějaký zdroj světla, nebo zdroj toho portálu a já jakoby dělám stín, nebo dělám respektive světlo. A tím otevírám ty nové dimenze, ale tak tohle je hodně dobrý. Good luck, no díky. Počkej, kam jdeš? Tam je tma, tam nechoď. To je chybka? Ne, není, co? Ne, tam jenom je, jakoby pozadí té textury. Jo. Přesně tak. Tak mě prostě tě nespadí hlavě. A rušu. Nějaká meduza, či co, ne? Dobrá, ale jedem, není čas. Počkej, kam jdeš? Tam nechoď. Tam nic není, já tam nevidím aspoň. Oranžový, výborný. Co za krása z tohle, co? Nějaký slim, či co? Umíš? A on umí, list, pozdej, výborný. It's hot. To horké. To nevadí, ne? Se v tom vykoupím. To ne, no. Počkej. Jo, dobře. Je to těžší, než to vypadá. Je to mnohem těžší, než to vypadá. Jo, dobrý. Páni. Co tu dále? Aha, tohle asi není moc fajn. Ne, tohle není moc fajn. Kde je? Není. Utekla. Dobře, tak tohle. Ale já nevím, kde se otevírá tady ta dimenze. Asi tady někde. Doufám, že vidíte i myš. Byste vlastně viděli, kam jakoby s ním směřuju. Tak, divaný, a tohle je špatný, tak. Tohle je hodně špatný. Jo, paráda. Ne! Jsem to posral. Ale jo, takže v podstatě tady stačí, když budu držet se v té modré dimenzi. No je to taky divný, prostě tady není vidět, kde se ty portály otevírají. Mhm. Někde tady. Teď tady. Ne, tak ne. Co je ten checkpoint? Nevrátí?
A ten checkpoint asi, jo? Jo. Výborný. Počkejte, to se neuložilo nebo uložilo? A doufám, že jo. Pojď mi, pojď mi, pojď mi. Nahoru. Jo. Jako pokud byste se mě týkali zeptali, co dělám, tak já to sám nevím. No, samozřejmě. Aha, aha, aha. No teďka, když už je tady víc, tak já fakt netuším, jaký mám brat. Je to strašně matoucí. Jo, dobrý. Takhle vypadá nějaká normálně 3D, normální hra, kdyby by se ujalo dobré vývojářské studio. To mi neříká, že tato ta hra je špatná, jo. Samozřejmě určitě originalitou, tyjo, to jsem ještě nikde neviděl. Ale kdyby se to ujmula nějaká velká společnost, nebo nějaká klidně i indie společnost, ale prostě která by věděla, nebo uměla vytvářet hry, nebo to takové Valve samozřejmě, tak to by bylo úplně luxusní. To by bylo normálně... Sice byste asi potom byli na psychiatra, protože z tohohle už mě teď trošičku divně, ale bylo by to určitě parádní. Tak dolů, prosím tě. Tak, tady pár kostky. Prolitne, ne? To je co, modrá jenom, nevadí. Tě hodíme, hodíme tě. Teď. A teďka tak. Teďka tak. A výborný. Dobroš, to je dobré. Jsme projeli. Tyjo, bacha. Tam to jede. A ty musíš plout, víš? Ještě nahoru. Ještě doby, to by mohlo. Ne, nestačí to, tak to je ta oranžová, což? To je pětka, to vypadá jak pětka. A je to trojka! It's mysterious. Dobré, hodně dobré. Tohle je špatné, ale. Je to horké, bacha. No, docela složitý údolé cokoliv komentovat, protože já se soustředím na otevírání těch portálů. Tak. To je všechno, doufám, že ne? Ne, ne, ne. Alright, co? Co alright? That's it? Thanks to play. Jo, dobře, takže celá hra měla 8 minut. Já nevím, proč si vybírám furt kratší a kratší hry. Každopádně, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Můžete si to projet za mě, jestli chcete. Každopádně, teda čekal bych, že to bude další, nevadí. Samozřejmě tady ty free hry, jo, nemůžu čekat od nich. Samozřejmě je to zdarma, není tady žádná reklama, nic, prostě je to... Jen tak na ukázku v podstatě. Ale musím říct, že námět je opravdu parádní, jo. Tady to originalita, jak jsem říkal, kdyby se to ujmalo nějaká velká společnost, například Valve, nebo... No, dneska už mě moc dobrých kvalitních studií nenapadá. Takže by to bylo úplně parádní. Tak jo, tak já doufám, že se tohle video líbilo, pokud ano, můžete zanechat like, případně koment. Pokud nemáte odběr, ale líbí se vám naše videa, můžete dát odběr a u dalšího videa čau.